Co tu chcete? To je můj stůl. Přisednu si. Jsi pěkný skurvysyn, že jsi mě podcet? Rozumíš mi, ne? On tě podcet, že? Dám si lahváče. Sorry, že jsem tě podcet. O čem si budem povídat? Můžu ti říct fakt jeden skvělý příběh. No, podle toho, o čem bude. Jestli to bude sračka, tak mi zaplatíš pití. Dobře, zaplatím. Když se ti to nebude líbit, ale je hustý, stojí za to. Není to tak dlouho, co jsem začal pracovat v jedné mafiánské rodině tady v městě. Teoreticky. Je to přesně ten typ organizace, o které nemusíš nic dalšího vědět a já na ní chci zapomenout. Lahváče nevedem. Vdechni. Proto bych se na to chtěl už nejraději vyset. Ale není to kurva zrovna tak jednoduché, jak to vypadá. Myslím, že tomu rozumím moc dobře. Skončíš s penisem v prdeli, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Nejsi náhodou buzerant? Já už jsem to párkrát zkusil. A ten týden jsem si nesl. Já ale nejsem žádný ochránce natržených prdelí. Na anál si měl myslet dřív. Ano. No ale vraťme se k mému příběhu. Říká vám něco jméno Carlos? Carlos? To bych řekl, že říká. Měl jsi s ním snad anální sex? Dá se to tak říct. Několik let jsem mu kouřil a teď mi to chce narvat jí do zadku. Má fakt hrubou kládu. A té se fakt bojím. Průměr, délka, dávka. Uá. Tento příběh se mi fakt začíná líbit. To pití cálnu já.